Posloucháte dopolední radiožurnál. Hodinu se trváme v kuchyni, v české kuchyni a v kuchyni dnešního hosta radiožurnálu. Je jim šéf kuchař v hotelu Nautilus v táboře a také člen národního týmu Asociace kuchařů a cukrářů České republiky Martin Svatek. Tak vás vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. A asi bych měla říct ještě hostinský, protože vy jste mi to vlastně zdůrazňoval, že jste hostinský. Co to vlastně v té vaší branži přesně znamená? Já si, samozřejmě jsem kuchař, vyučil jsem se kuchařem, ale postupem, časem postupu a nazval jsem se, nebo začal jsem se že Mám na starosti tři takové skupiny lidí, který dávám dohromady. Kuchaře, číšníky a hosty. No tak jako od slova hostit, hostinský a dávám to dohromady, aby všem třem těm skupinám bylo parádně. Já si tak představuju, že vás načapám někdy v kuchyni, jak vaříte. To uh. už je úplně mimo realitu. Ne, ne, tak potudu se po kuchyni, to kuchyně, ta, pro mě ta kuchyně je prostě nádherný prostředí, ale vykukuju, koukám do restaurace, jak se obsluhuje, koukám, kdo přichází, dávám to dohromady. No prostě dělám tu parádu, dělám ten, ten příběh té restaurace. Taky děláte to doma v úvozovkách, protože já vím, že když jsem k vám do restaurace přišla, aniž byste tušil, kdo jsem, tak jste mě jednak vysvětloval nějaká jídla, jednak jste řekl pojďte se podívat do kuchyně, jestli chcete. Takže to už je taky normální, že můžu jít do kuchyně se podívat, Tak jak já vás to znám, já vás poslouchám. Já jako jsem se sám že dělal jsem, dělal jsem, že vás neznám. A já, samozřejmě beru lidi do kuchyně, mě osobně to zajímá, když jsem jiný restaurace, se podívat normálně do dílny, dozadu, do podpalubí, do depa, tak si myslím, že by to mohlo zajímat i lidi, jiný lidi, jak proč ne? Koukážu, jim to popíráme se s ním ochutnat něco, třeba tu dobu nic nejedí, jenom popíjej, ale tak nějak si uděláme jakou, jakou exkurzi, jaký muzeum v úzovkách. A můžou vám dát nějakou užitečnou zpětnou vazbu? No, určitě, já poslouchám furt zpětní vazby, i užitečný, i s, takový ty méně užitečný, jo, v pohodě, ať povídá, ať mě to líbí. Ta e, restaurace je velice zábavný podnik, komunikační podnik, tak jako e, vybízím k tak prostě, jaký přátelský atmosféře, k přátelskému povídání, Co bychom si tak dneska udělali k obědu? No, k obědu. Já se tak... Tady? No, tady asi ne. <laughs> jsme na to úplně vybaveni, ale imaginárně, kdyby tamhle v rohu tady byla nějaká dávám kuchyň. Tady si trouba, tady si představím, že je hrnec nějaký. Zelí je levný, kachna je výborná, určitě bychom dali do hrnce a do trouby zelí a udělali jsme si kachnu. Proč máte rád českou kuchyni? No tak já jsem prostě tu té český kuchyni přirost, zaprý jsem na ní vyrost, nikdy jsem nestrávil e, roky života v Ázii, v Americe, v Japonsku, kdekoliv možně, vždycky jsem to strávil v české kuchyni, ať jsem teda vyrážel na různý stáže, na různý semi, semináře nebo stáže e, po světě, ale prostě mi ta kuchyně česká je. je pro mě hezká, je pro mě uchopitelná, je pro mě pochopitelná No ale tak když mám restauraci v táboře, když otevřu kuchyni, tak nevidím Londýn, nevidím Singapur, vidím tábor, tak i chci, aby ty hosti, co ke mně přijedou, záměrně s protože mý hosti, já beru region Evropa, svět, Nebyl to jenom <laughs> to jasný, <laughs> tábor, jim, že... <laughs> jo. Prostě, aby viděli, hele, nejsme my náhodou v táboře, když otevřu jídelníček. Jo, chápu. Mě by zajímalo, co je vlastně česká kuchyně. Když jsme měli rakouskou, uherskou kuchyni, byli jsme součástí nějakého impéria, byla tady spousta vlivů. Jestli se dá vystopovat, co jsou skutečně originálně české recepty? Tak to úplně přesně nevím, ale samozřejmě ta světová kuchyně, nebo světová evropská kuchyně je hodně, hodně společná. Samozřejmě měli jsme moře, kdysi, teď ho nemáme, ale ta... To klima, klima v České zemi je hodně podobný Německu, Rakousku, část, části Francie, tak je to hodně podobný. Jo? Samozřejmě, jak ty lidi cestovali, jak se ženili, jak se vdávali, tak samozřejmě nenosili jenom majetek, ale nosili i recepty. Takže se to nějakým způsobem za ty, za ty leta spojilo. Samozřejmě česká kuchyně z mého pohledu je taková... Těžká, ale ne, ne na strávení, ale na přípravu, jo, protože je hodně podobná francouzský a takový německý rakouský. Mm -hmm. No někdo říká, že česká kuchyně je těžká, ale míní tím právě to trávení, že to prostě všechno trvá a tak dále. A někdo zase říká, že česká kuchyně je docela zdravá. Co, co si vy o tom myslíte jako profesionál? Tak já si o to myslím, že samozřejmě je těžká pro kuchaře na přípravu a jako na, na strávení, dobrý, no tak bůček, samozřejmě když si dá 300 gramů bůčku, tak trošku bude, bude potom celý den kulhat malinko, ale a tak si ho nemusí dát tolik a se může dát jednu za týden nebo jednu za 14 dní, to prase neroste jenom s panenkou. že jo, jo takže se to musí sníst celý, jo? Jasně. Vyvaříte Martiny Martine, hodně podle ročních období. Tak kdybychom udělali teď spolu, obsali ten kruh a začali pět léto, tak začneme v létě. Vlastně, co nabízí Česká krajina, co vlastně nabízí tady ten náš domov v létě, tak co bychom si tak dali? Můj jídelníček, samozřejmě nějakým způsobem ho obměňuju bez pochyby. A ta kachna je tam pořád. Ale že? teď jsem právě chtěl říct, <laughs> že tam mám nějaké kousky, ať je zima, léto, mráz nebo vítr, to tam prostě bude furt, jo. Takže tam samozřejmě některý kachné je tam furt, máme tam liškou, máme tam vývár, máme tam nějaký samozřejmě biftek, bez pochyby lidi ho chtějí, protože restaurace je za odměnu, jak říkal mu děda, do hospody se chodí za odměnu, tak já když jsem poprvé v 13 letech ochutnal biftek, když mi máma vzala na biftek, já jsem myslel, že já už nechci žít, jako ten čišní říkal pane, jo, tak prostě třeba někomu, co mu je 13 let, přijde ke mně na biftek, je to jeho první biftek, tak bude vzpomínat. Jo? A co se týče toho ročního období, tak samozřejmě pro kuchaře léto a jaro je prostě pěkný. To všechno roste, všechno je svěží, parádní, všechno je levný v půzovkách. Jo? <laughs> <laughs> jo? takže tohle vařím. Pro mě třeba uh, osobně, osobně uh, léto je lečo. Já mám fakt rád to lečo. Jako. A máme, Češi, máme jako Češi lečo? Je lečo součástí české kuchyně, nebo je to vlastně jedno? Je to taková francouzská ratatu, já dali jsme do toho klobásu. <laughs> já do toho třeba klobásu nedávám, vy ano. No, já bych to bez toho nedal. Jo, tak <laughs> Mně se líbí ta představa malého chlapce, Martina, svátka. Svatka, vlastně. Pardon. pardon. Proč mě prodlužujou? Nevím, ono to tak k tomu svádí, Oni ale přitom mě mě já jsem to svátek. doteď říkala dobře. Tak... No právě. <laughs> ne, tak se omlouvám toho chlapce, kterému v 11 letech čišník řekne v restauraci pane. Ale vám se ta fascinace tou kulinařinou, tím vařením stala už dřív, protože jsem pochopila, že zhruba kousek předtím nebo okolo toho jste viděl rozpaky kuchaře Svatopluka. já viděl rozpaky Svatopluka kuřátka. Říkám, to je docela pěkný čeček. Jak tam řešili vydat tu smradlavou svíčkovou, nevydat tu smradlavou svíčkovou. Teď já, já prostě takový a ta, ta atmosféra v té kuchyni byla perfektní. Říkám, to je docela hezký. Jsem se v pátý třídě rozmýšlel, nebo psali jsme v pátý třídě, čím bych chtěl být. Hmm. Tak Pak jsem napsal kuchařem. A za půl roku přišlo normálně kolaudační razítko. Grand Restaurant Pana, Pana No a bylo hotovo. Bylo hotovo. A říkám, tam jdu. Nechci být kosmonaut, nechci být prezident, prezident, popelář, Nebudu ničím. Normálně nevzali na kuchaře, na číšníka. Byly kvóty, brali jenom samý holky. Ještěže ten krát se to nějakým způsobem doladilo že mě nějak v úzovkách z protekce vyřadili jednu dívku a vzali jednoho chlapce. Skoro jsem se musel převlíknout tak Cimrman, abych šel na, abych šel na kuchaře a v 18 se rozhodnout, že budu to buď chlapec nebo dívka. Ne, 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 fakt svatopluk a pan Septy řekli svatek kuchař. Co je na tom řemesle tak fascinujícího? Já, jsem, já taky vařím, ale samozřejmě pouze pro rodinu. A tak někdy cítím hroznou únavu a říkám si, všechno jsme jedli, já už jako prostě nevím. Jo. co je nejlepší na, na, já už na řemesle? na <laughs> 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 ne, ne, samozřejmě vaření běžně doma s profesionální kuchyní nemá nic společného. To už taky musíte vařit perfektně ze zájmy, když vás tu v ten den jakoby úplně nebaví, bolí vás noha, bolí vás zub. To je, po, se opravdu musí rozdělit doma, když tak se nevaří malinko, nebo mamka marodí, nebo taťka se nechce, nebo teďka přijde později. Jo, Chleba ale... se sírem. Chleba se sírem, jo, ale v tak profesionální kuchyni je opravdu těžký, těžký, těžký prostředí, napínavý a má to takový jako švih, má to příběh, má to prostě stoupající tendenci, ráno se to rozbíhá, my ráno snídáme turecký kávu, tureckou kávu, jo, s a probíráme, co budeme dělat a stupňuje to, stupňuje to a grow u té restaurace nebo hodně ve většině restauracích jsou večeře a tam to prostě má tempo, tam se to střílí, tam, to, tam se to prostě povídá, dělej a potom a dnes, než toho jedem, jo. jo a teď pak při do restaurace a lidi tam jdou svobodně jdou tam ve svým volným čase, hezky se učešou, vemou si svoje peníze a utráci To má prostě takový, že tam jdou, nejdou na poštu, že musí. Jdou tam, když chtějí oni, a nechceme jim to zkazit, chceme jim to udělat jakou parádu. Hmm. Jo, nemáme patent na všechno, kdo má patent na všechno. Občas musíme jako říct, o, o. nebo občas, hrozně minimálně, ale patent není na všechno. Jako. My v našem řemesle musíme občas zaimprovizovat. Nepřijde host, dělej něco. Jak se improvizuje v profesionální kuchyni? No tak samozřejmě, když je improvizace, tak už, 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 se hlásí problém jako u vás. Jo. Improvizace se dělá furt, tak jako o to, tak třeba na ten nějaký jídelníček, je důležité nenapsat napsat všechno v fůzovkách. Jo. Nechat si nějaké trůfy <laughs> Nechat si, v tak, jo, můžeme něco doplnit, můžeme něco dát nebo nedat v fůzovkách. Jo. No prostě se improvizuje běžně. Jo. Vlastně některý hosti, většině větši případech přijdou ty hosti skoro všichni najednou tak se musí improvizovat toho, koho odstrčit. Teď číšník vyhal na víc mu dolej, víc si s ním povídej, protože jsme ve smrti trošičku. No tak hraje se hra, hraje se, hraje se hraje Takže, hra. Takže když se se mnou číšník baví, tak to není proto, že bych mu byla sympatická, ale protože vy nestíháte v kuchyni? Ne, když se s váma číšník baví, tak víš, že jste výborné. To. <laughs> A improvizuje se i co se vaření týče třeba? A no, úplně ne, úplně ne. To to zase, to zase, je to navařený, je to rozjetý, je to připravený nějaký recept je. Samozřejmě jsou dva druhy vaření, takový ty obědový, my taky vaříme běžně hotovkým, mě to neuráží, mě to naopak posiluje, že se že to je fakt dobrý, lidi chodí na polední menička. proč ne? Tak tam se už neimprovizuje, tam je to svíčková maso knedlík, tam nemůžu dát rejši, že mi došel knedlík jako. Mm -hmm. Tak toho v fůzovkách kreativnějšího, prostě jinačího se může změnit třeba kaše, říct, hele, a mi to na tvou tu chvíli napadlo, že není dobrá lanížová, že je na to úzená v fůzovkách, jo. Jo, rozumím. Um... Když sledujete ty české recepty a třeba přemýšlíte, co byste svým hostům ještě uvařil, vidíte za těmi starými recepty taky nějaké konkrétní lidi nebo třeba zvyklosti, díky nímž to jídlo mohlo vzniknout? Určitě, tak samozřejmě já zbírám kuchařky moci, než bych měl nějakou lajnu kuchařek staré, já sbírám, chodím po antikvariátech, občas nějakou dostanu, tak koukám. Ale oni ty staré kuchařky malinko v dnešní době nefungují v 19. století bylo máslo jedno, jedno pořádný. Jedna smetana, pořádná, jedno mlíko, pořádný. A tam píše, dej tam máslo, dej tam mlíko, dej tam smetanu, dej tam mouku. Jenže dneska jich je takový paleta másel, mlík, máslo a ono to úplně nefunguje. Že to nelepí tolik, neklouže tolik, jo, ty starší. To, že bylo jedno máslo, babička jí neměla 20. Babička mi řekla, jdi pro máslo. Dneska poštu holku pro máslo a řeknu, kup tohle, nekupuj tohle. Jasně. Jo? Nefunguje to úplně. Tak se to musí trošku vychytávat. A cítím tam nějaký takové jako poselství. Já jsem taky napsal kuchařku, tak jsem taky se snažil dělat poselství, ale nikdy se do těch receptů nevejde úplně všechno. Ten recept funguje v letě jinak, v zimě jinak. Jo? Prostě ne ne, ne, do toho receptu, do toho papí. Já se říkám, papí snese všechno, ale ne kucharský, jako. Jasně, to znamená, je tam feeling? Chce, je, je tam, tam něco prostě, že vám něco řekne, a teď to tam jde. Pro mě světle, světle hnědý může být pro vás jinak světle hnědý na španělský obtáčka, cibulka. Rozumím. Jo? Jo? A najednou je to a trošku jen, no, jiný jídlo. A ten recept říkal světle hnědý, jako jo. <laughs> <laughs> no a v čem je poselství Martina Svatka? Já když jsem se učil, tak můj první šéf byl pan Daute. Tu dneška na něj vzpomínám a když jdu po městě a vím, koho mám potkat, tak třeba na toho pana Dauteho vzpomínají na tu jeho svíčkovou. že... je už je to 30 let, co jsem si vyučil, tak bych třeba poselství, že by třeba taky na mě nějaký učedník nebo ho vzpomínal, že řík, jo, tenkrát, když dělal svatek něco, to bylo parádní, jo. Zase nemusí vzpomínat a klát věnce 16. nebo 14. září. Takže jste a... docela mlád na no, to? No, tak je mi 46, je to pěkný. Jako. Je to hezký. Je to moc hezký. <laughs> tak takhle nějak, že by za mě zaspomínali, jak lidsky samozřejmě, ne že by řekli, že uměl pect pěkně řízek, ale je lidsky, že si s hezky popovídal, že jim dělal svatbu. To mě třeba těší, že. Řekli, ty jsi mi dělal svatbu před 20 lety, jo? pak zase děda měl nějaký host, měl 60 šedesátiny, taky jsme mu dělali pohřeb, že se mu u nich líbilo. To je prostě ta hospoda, takový jako lidský, prostě postupuje to dál, chodí. Že si hraje s omalovánka, kluk, omalovánkama kluk, pak má 19 letech holku, že jsme mu dali omalovánky, tak se vrátí s holkou zase do svý, do té restaurace, pak se třeba žení, pak se třeba rozvádí a chce to mít v jednom. V jednom s jedním kuchařem, jo, nebo s jedním hostinským, mm. jednou hospodou. Martin Svatek je hostinský, je šéf kuchařem v hotelu Nautilus, tak je členem Národního týmu Asociace kuchařů a cukrářů České republiky. A před chvílí tady padlo magické slovo svíčkova vzpomínal jste na svého učitele. Vím, že v roce 2018 jste s Českou svíčkovou bodovali na světových soutěžích. Tak si říkám, někdy ta česká jídla třeba těm cizincům neúplně chutnají. Jak jste s tím mohli zabodovat? No, my jsme samozřejmě jako člen členi Českého národního týmu úplně jsme nevyrazili s tou svíčkovou vomáčkou, že by to bylo hodně vomáčky, kovězní maso, k tomu čtyři knedlíky. My jsme samozřejmě používali svíčkou jako maso a trošku ty vomáčky, že chtějí u nás takovou jako zábavu, ukázat toto řemeslo, ukázat hodně technik, prostě ukázat na talíře hezký český obrázek, mm -hmm. jo, aby viděli, tak jak to Česko vypadá na tom talíři. Jo? Takže s tou českou svíčkovou, úplně s tou úplně ultra českou, jak si všichni lidi představují, jsme nevařili. Já tam vidím ty knedlíky. to by řekli, je to dobrý, ale na soutěž prostě světového kalibru mezinárodní soutěž mi řekli, to je málo. To je a jak málo. ta vaše svíčková teda vypadala na té soutěži? Tak my jsme udělali pravou svíčkovou, k tomu jsme udusili takový hovězí líčko a k tomu jsme udělali částečně tu hovězí svíčkovou. Tu máčku dáváme stranou, protože jsme se nechtěli to celý polejt. A v tom Singapuru, my samozřejmě, když jsme jezdívali s národním týmem na ty světové soutěže a hodně jsme dělali české věci, ultra české věci. A třeba před osmi lety, když jsme byli v tom Singapuru, tak jsme dělali nějakou tlačenku a ta komisařka z toho Singapuru říkala, co to je? To je šílený, ne? Říká mnou šílený, tak my to tam normálně boucháme, to, lidi to jedí, smějou se tomu, tak jako šílený. Tak ne se ty všechny užičky taky můžou zdát šílený a vám to tady chutná, jo? Jasně. Jo, tak jsme se hodně jako řekli, hele, chceme uspět, uděláme uděláme světové suroviny, uděláme to drahý a světový fůzovka, jako všichni. Všichni ty týmy vařili z humoru, z foagra. Prostě ty suroviny jsou, že ty komisaři jsou ze Singapuru, třeba, třeba z Asie, z Ameriky, z Evropy, nikdy tady třeba nebyli, nepochopějí to. Tak prostě musíme udělat ty suroviny světové, aby je znali, aby pochopili prostě, jak to má vypadat. Tak jsme se prostě rozhodli, svíčkovou, trošku foagrá jsme tam dali, předkrm byl z humra, draž to prostě, teda z, z humra ne, tak se vede druhý, tak třeba z humra. Langusta? Ne, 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 humr, jak se to jmenuje, humr, humr, klepetatý, klepetatý, rak to nebyl, to nevadí. Rak, humr, langusta, krab. Krab, z prostě dráž to nešlo a ono to slavil úspěch. My jsme prostě vyhráli, jako oni koukali teda, jako No a mě by jenom zajímalo, to znamená, ta omáčka ta tam byla jako bokem, Jasný. knedlíček proběhl nebo vůbec? Knedlíček jsme vynechali, jako jo. Oni taky samozřejmě trošičku... Knedlík je česká specialita, to možná je fakt česká speci... specialita, že někdo veme starý knedlík, teda starý, hnedík, starý rohlík třeba, jako jak myslím, vídeňský nebo karlovarské teď ho něčem rozmočí, dá tam vajíčko, slepí to, uvaří to ve vodě a řekne, to je to dobrý. Že? <laughs> a <Na> mě <laughs> to, to chutná. Mně to taky chutná, jasný. <laughs> tak to jsme malinko, to jsme dělávali předtím, jak jsem říkal, jsme se, že jsme když si dělávali ty české věci. Teď jsme se prostě od pro, toho Singapuru rozhodli, že uděláme něco víc světovějšího, tak jsme ten knelík jakoby vynechali. No. Když máte takováhle veliká mistrovství, je vás hodně v tom týmu, protože těch porcí, které musíte vydat, to jsou desítky. Že jo? Stovky. Stovky. Je to sto, 100 porcí. 100 porcí Příchodový omeny, no. no a teď mi řekněte, jak to natrénujete. Aby to všechno, aby ten mechanismus v té kuchyni, aby to v... máte limit časový. No, aby tak to ta sou soutěž je vždycky vyhlášená minimálně při čtvrtě roku dopředu. Ze surovin, které jsou daný. My máme svoji takovou uh, národní jídlo cvičnu. Máme ji v, země... jídlocvičnu. Jídlocvičnu. <laughs> v Zemědělském národním muzeu, tady v Praze, tam se scházíme. Tak je soutěž prostě, že se přihlásíme. Všichni jsme šéfůkaři, všichni jsme chytrý, jak rádia, ale musíme potom prostě jak potlačit ty své ega, dohodnout se, co budeme vařit. Tak první tréninky, že bude tam třeba svíčková, že zadání je ryba v Singapuru zadání, bylo zadání telecí ta svíčková, tak každý něco přinese. Teď si to ochutnám, řeknu, Jardu, ty máš dobrou svíčkovou, teda svíčko, ty máš dobrou omáčku, ty máš dobrou zeleninu Norberte. Jo, a teď to nějak dáme dohromady, ten první trénink. Tak to druhý, uvaříme to, co jsme se dohodli a ladíme to, ladíme to a trénujeme to, trénujeme to, trénujeme to většinou na lidech. Si pozveme teď jsem sto... se chtěla říct, jestli máte zkušební komisaře, že bych se třeba příště přihlásila. No, jste zvaná, to mi vás pozveme teda. Takže já budu prostě ochutnávat testováno to vaše na ladění, lidech. testováno na lidech. Testováno tak. na lidech, uvaříme si 100 porcí několikrát nějakým čase, aby jsme věděli, píšeme si to, jak to dlouho děláme, že máme na to 6 hodin příchodu jomeny, tak to jako musíme trošku podřadit, zrychlit někde, jo? a oni taky samozřejmě koukají, jak, mají natré jak máme natrénovat, to oni vědějí, jestli plavem, umíráme, nebo přemýšlíme, jo? to oni vědějí, to jsou bývalí soutěžáci, ty komisaři, tak ty opravdu tušejí, kdy mají přijít. Jo? Takže se nedívají, nebo nehodnotí jenom chutě, ale dívají se, jestli ten stroj reprezentační skutečně šlape jako hodinky. Přesně tak. Jsou dva druhý komisařů, je ne technická, ta chodí po kuchyni, nadzvedává koše, jsme co nevyhodili, kouká do ledničky, jak něco skladuje, kouká, jak kroužíme po té kuchyni, jestli něco furt hledáme nebo nehledáme. A druhá je za plentou, <laughs> taková volební komise v půzovkách. A tam Ty papaj. se papaj. Tam papaj. Dostanou první jídlo, 50. 60. oni jsou vyfotě, aby viděli, jestli my jsme to dávali stejně, dva kousky, jestli je to na stejnou stranu, jestli je to teplý první porce, jestli je to teplý poslední porce, takhle oni koukají. No. A my samozřejmě koukáme, ladíme, furt to, furt to, furt to ladíme, nikdy to není úplně stopro jako fůzovka, vždycky se může natrénovat více. Když někdo hodí 90 metrů, už by nemohl hodit 91, že? tak trénuje na 91. Že? Když se tomu týmu takhle dobře daří, a vám se fakt dobře daří v těch posledních no letech, Pne vás to je ještě k větším výkonům, slaví se potom, když se přivezou takovéhle úspěchy? Tak nám to fakt udělal. my jsme, když jsme byli v tom Singapuru, tak jsme ho vyhráli, to jsme teda koukali, oni teda taky a samozřejmě jsme slavili, rozumě, Jo, my jsme samozřejmě pár let předtím třeba nic nevyhráli, tak jsme se tolik nesmutnili, jako by jsme letos teď slavili, v 2018. A ten Singapur byl fakt dobrý, ale brali jsme to i ty komisaři následují, že jsou taky určitá skupina lidí, která se pohybuje další dobu, to nejsou komisaři, kteří na jeden rok vyletějí. A řekli, Konečně jste nějakým způsobem váš tým, a rodím, že vás sledujeme, jezdíte pravidelně na ty soutěže, což taky není jen tak, věc na soutěž, protože na to potřebovali nějaké prostředky finanční, tak scháníme furt někoho, kdo by nám něco dal, kdo by nám něco půjčil v úzovkách, že jsme jako profesionální tým na amatérské bázi. <laughs> tak říkali, konečně jste nějakým způsobem zapracovali to, co jsme vám říkali, ale zase nezoufejte, za půl roku je Lucemburg a myslím si, že tohle, to, že jste vyhráli, je parádní. Ale zkuste zapracovat na to, abyste byl lepší v tom Lucembursku, že pohár, Tam byl ne? světový pohár a zapracujte na to, nezblázněte se z toho vítězství a zkuste nějakým způsobem se víc ještě kousnout, že ještě se dá kousnout do čehokoliv <laughs> a jděte do toho Lucembursku s větší vervu a to jsme udělali a považujeme teda Lucembursko za větší úspěch než ten Singapur, že tam jsme byli, tam jsme dostali zlatou za teplou, stříbrnou za studenou a celkově jsme skončili šestou tam byla tabule a, a, tam bylo Singapur, gold medail, Sweden, gold medail, a teď Česká republika, gold medail, a všichni do tomu povolil, do tomu dal příkaz. <laughs> <laughs> tak je paráda, no. A to teď trénujeme na olympiádu. teď trénujeme na olympiádu. Kdy to máte? Koncem ledna nebo začátkem, takhle nějak, kon... v lednu, přibližně v lednu. Už trénujem. jenom pár měsíců. Teď to ladíme. Co budete vařit na olympiádě světové kucharské? No, Zadání zase ryba, mm -hmm. hlavní chod by měla být zvěřená a dezert má být plný ovoce. Jo. A takže trénujeme, trénujeme, z jsme měli. A vy mi nemůžete tu recepturu teď říct, že byste mě musel zabít. Je to no, tajná vy, věc. Já vím, že se to všechno zaznamenává, kdybychom to ještě chtěli náhodou změnit, abyste říkal, ať jste mi říkal, že bude mít tohle. No, dobře, ať jsme konstantní. <laughs> Říká Martin Svatek, šéf kuchař, který mimochodem na jedné ze svých prvních kuchařských soutěží v Českých Budějovicích spustil požární hlasiče. Já to tam zapálil. No. právě, a toto zapálení vám vydrželo evidentně. A od té doby zapálil. Anželka, a mi to připomíná. Co se tam stalo? No tam byla taková regionální soutěž, jmenovalo se to Kuchař Jihu. taky samozřejmě, když někdo chce se dostat do národního týmu, jak fotbalový, hokejoví, hokejový, tak prostě musí někde začít v úzovkách. Musí někde hrát na vesnici, aby se někdo všimnul. Pak třeba kraj, divizi, pak třeba do nějakého velkého města první ligy, tak takhle tady u kuchařů. Tak já jsem prostě objížděl ty regionální soutěže a mě se ty některé ty kolegové smáli, když jsem byl z deseti deváté, že jo. Dneska se jim samozřejmě můžu smát já, ale proč bych jsem se jim smál. Tenkrát to nepochopili před těmi 20 lety, že třeba se mi to může povést, nebo mm -hmm. že, se, že se to třeba takhle dopadne. No a byl kuchař jihu a soutěžil jsem. No a tak jsem to tak opejkal. <laughs> jsem to opejk, jako. <laughs> a to bylo a pečení, normálně... flambování, nebo co to no, bylo? naštěstí nepršelo teda, jako. naštěstí nedešťovali, nehasili, ale houkalo to, klimatizace začala, tak se otevřelo okno a vařil dál, že jsem s tím musel. Soutěž. Ne? Soutěž, ne. Tak... No, manželka se tomu do dneška směje. <laughs> K čemu jsou ty soutěže dobré? Tak já jsem prostě tu, já jsem vždycky soutěž, já hrál fotbal, dělal jsem řecko zápas, takže jsem prostě byl soutěživý typ. Vždycky jsem se chtěl dostat na olympiádu, nepovedlo se mi to v řecko ve fotbale, dopovedlo se mi to s pánvičkou, s kuchařema. A ty soutěže jsou na to prostě, že jsem najednou z té kuchyně vylez a řekl, dobrý den, já se jmenuji Martin Svatek, mám tady 50 minut a teď tady něco ne zapálím, ale teď tady něco předvedu. předvedu koukejte, jak to prostě, jak, to, jak, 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 bych to chtěl, abyste to pochopili. A k soutěž od soutěži byla lepší, až prostě dobrý, tak se by to nějak povedlo. Lidi mi říkají, dřív mi říkali, ja, pane kuchář, pak mi říkali Martine, a teď mi říkají, pane svatý, teď je to pěkný. Jako. <laughs> a je to třeba i o tom, že Člověk tam má přátele na těch soutěžích, získá tam nějakou inspiraci, má čas na to si popovídat s Němci, Belgičany, Francouzi. A je to je to, je to inspirace, je to taková v fůzovkách průmyslová špionáž. A jsou sdílní ti kolegové jsou, právě jsou, kvůli průmyslové špionáži? Jsou sdílní, protože my tam vaříme v otevřené kuchyni, něco taková jako kuchyň jako tady, že je to prosklený, takže vidíme, jak, ty, jak vaří, jako vaří kolegové, takže se na to jdeme podívat. Určitě oni nemají co skrývat, jo, samozřejmě oni jsou originál, my se můžeme toho chytit, jako my koukáme na ně, tak oni koukají na nás a jo, jsou, proč ne, jako do svý restaurace může použít táborský recept nebo český recept, nějaký američan, švéd, nor, prostě proč ne, jako já si uchopím něco, co dělal on. Hmm. A ještě říct něco o mase, které je součástí vaší kuchyně. Já jsem to nikdy nejedla, protože pořád vidím krásného ušlechtilého jezdeckého koně, ale to neznamená, že konina je špatné maso navíc, když máte vlastně koňské řeznictví z historií v táboře, jestli se nepletu. Právě, tam je tradice koňského řeznictví rodiny Čadilů, už je to tam 93, 94 let, nikdy se to nepřerušilo, nikdy žádná doba, žádný, nic tomu nedalo, ani válka, ani nic. Furto to provozujou, furt to dávají dohromady. A mně to prostě přišlo pěkný, hezký a koresponduje to s tím táborem, i s tou, tou historií, že bychom mohli dělat v táboře, mě v restauraci koňský maso, koňský líčka, tak jsme je dělávali. Teď malinko je nedělám, protože obtížně sná, scháním koně, ale teď mi pan Čadil dal, takže budu mít za 14 dní koňský, koňskou kýtu. Ta historie toho, že vlastně se začaly jíst koně, ta sahá kam? nebo jak to fungovalo? Tak on to začalo začátkem 20. století, prostě byli dva bratři, jeden měl normální řeznictví a ten druhý mu nechtěl konkurovat, tak si otevřel, tak si otevřel Kuňský, zjednodušeně takhle ta historie. No a samozřejmě válka, druhá světová válka byla těžká, Kůň byl hnací, hnací mechanismus všeho, jak míru, tak války. Koně se vlastně umírali, tak se, se začali nějakým způsobem jíst, zpracovávat a i když byla doba úplně hodně těžká, tak byly stravenky, stravenky na, na, maso, přesně nevím ten poměr, to je samozřejmě kdekoliv přečitelný, ale třeba pro dnešní den jedna stravenka, tři kila koňskýho, jedna stravenka, kilo hovězího, tak hádejte, co si ta mamka v takhle těžkým období prostě domů, domů přinesla. Hmm. Poznám to, že budu jíst koně? No, tak samozřejmě, určitě to nepoznáte, taky se v tím před pár lety švindlovalo, že Taky to byla velká, velká koňská aféra. <laughs> Myslíte jeden nejmenovaný řetězec a masové kuličky? Přesně <laughs> tak. Takže to, nepo... to, věděl? Já to nevěděl, jak bych to měl vědět. Mě, mě tak mě, když taky... si ty masové kuličky dáte, poznáte to? Já to nepoznám, jak já jim věřím, že nechtějí švindlovat, jako mi moji hosti věří, že jim nechci švindlovat, jako proč bych se měl na všechno ptát, prostě mě přijdou fér tak si to jídlo koupím a mm -hmm. netuším nějaký nekalej, nekalej úmysl z jejich strany. Jo? Takže poznám, že když si dám koňská líčka u vás, že jim jiné maso, než na které jsem zvykla? Uh, trošku to koňské maso je víc červený a trošku víc sladký. Ale kdybychom vám chtěli hlát, tak byste nám to uvěřila. <laughs> um. Máme nějaké trendy současné kuchyně světové, které by stály za zmínku? Já vím, že frčela severská kuchyně, co teď v, jako je módního netuším. Teď frčí z mého pohledu, že je to prostě pořádný. Je po, to Poctivá prostě kuchyně. poctivý, normální, hezký, uchopitelný, čitelný. Jo, samozřejmě taky koukám na světový, na světový kuchaře, sdílím koukám na Instagram, na Facebook, na ty věci, že se tam v dnešní době tady kuchaři hodně prezentují, včetně samozřejmě, protože ta restaurace o tom vás furt objevoval lidi. To, že vařím v fúzovkách dobře jednomu člověku za den, je hrozně málo. My se prostě potřebujeme uživit, prostě potřebujeme to jednou za rok sečíst a být spokojený, jo? jak majitel, tak zaměstnanci, tak i hosti. Takže Prostě normální, uchopitelný, hezký jídlo s nějakým světovým nápadem, světovým vzhledem, ale já sdílím to, že prostě na ten talíř to nemůžu to jídlo namalovat nebo natečkovat. Prostě musí jít z té hospody z mého pohledu taky nabouchaný. <laughs> K čemu je dobrá myšelinská hvězda, která vzejde nad vaším podnikem díky přičinění celému týmu? Tak nad mým podnikem asi nikdy nepřistane. Já říkám vždycky, že mám taky své hvězdy. Jsou to mý hosti a mý kuchaři a mý čištníci. Prostě moje banda, moje banda kamarádů, kolegů, to jsou moje hvězdy. Samozřejmě všichni kuchaři, včetně mě, by tu myšelinskou hvězdu chtěli bez pochyby. Komisaři nehodnotí jiné město než hlavní město Prahu. Oni nejedou do tábora ochutnat svatkovou kachnu? No fakt nejedou. Co to je za skandál? Já nevím, si kdo to Já nevím. To... Vážně? To znamená pouze hlavní města. Pouze hlavní města. Jsem-li v Londýně, mám štěstí. Jsem-li v Básu, mám Ne, jsem-li v Londýně, mám štěstí jako celo Londýn. Jsem-li v Německu, mám štěstí celo Německo. Itálie, celý Německo, Francie, Španělsko, jsou taky velký, velký státy, který hodnotí i, i ty venkovy, protože to taky znáte na venkově za Franci ve Francii, že tam má jednu kozu, jednu ovci a restauraci s Michelinskou hvězdou. Tady to hodnotí jenom jedno hlavní město, třeba Polsko, Slovensko, i Rakušáci mají hlavní město, jenom Prahu. Jo, ale tak jako dobrý, tak může u mě přistát nějaký komisař Michelinu, říct, že jsme se hezky najedli, bylo to přátelský, hvězdu nedostane, tak dostane za placínu, dostane ubičku, třeba holka. Já jsem právě slyšela od kuchařů um, vyprávět to, že ve chvíli, kdy ta myšlenská hvězdička jim přistala, tak jim přistály mraky hostů, obrovský stres, veliké starosti a ve chvíli, kdy už tu hvězdu po druhé nedostali, takže to bylo vlastně neskutečně frustrující. Někteří vaši kolegové i páchají sebevraždu. No. Můžete si to představit, že tohle někdo udělal? Je to, je to. Tak jako samozřejmě on, jsou lidi, já s tím samozřejmě taky žiju, ale tou restaurací, tou, tou hospodou, tím ostincem, ale jako úplně jako, že bych na to každý den úplně, myslel jsem na to víc, teď na to myslím na kampičku víc, protože zase, zase již na to malinko nemyslím a myslím na to potom, tak mi víc napadají věci, jo. A je to, pro ně je to prostě fakt jako třeba život, jako fotbalisti, hokejisti, herci, tak prostě někteří na to myslejí úplně hodně, hodně víc a pak jsou z toho hodně, hodně smutný, jo? Je to třeba škoda, že někdo ztratí hvězdu, protože Třeba makal furt stejně, makal ještě víc a v tu lobu, furt je to pohled pár lidí, jo. Když přijde do restaurace denně 50 lidí krát 365, tak je to třeba 30 tisíc hostů a pak to rozhodne jenom 3-4 lidi, jestli je hvězdu nebo ne. Hmm. Je, to, je to smutný, ale je to exkluzivita, o který každý usiluje, včetně mě. Bylo by to pěkný, no. jí dokázal ještě tu hvězdu, jako... Co zajímavého nového, co je zatím v běhu ve vaší hlavě, ve vaší fantazii, si dám u vás v táboře třeba za půl roku nebo za rok, až bude změna jídelníčku? Víte tak, to? No tak něco samozřejmě přemýšlím, plně teď třeba fakt nevím, abych nebyl zbytečně moc dorádý a chytrý, že už to vím, to ne. Mě by zajímalo, jak se takové věci hledají a jestli se dá vůbec vymyslet nové jídlo, nová chuť, nějaká kombinace. Nová chuť určitě z mého poledu ne, nová kombinace že něco zkombinu co znáte, znáte pět věcí, ale neznáte je dohromady. Mm -hmm. jo, tak se třeba, třeba se dají dohromady. My kuchaři máme kolikrát takovou uh, nevýhodu, že jsme chuťově nepochopení. <laughs> <laughs> Čekajte, já když jsem chuťově nepochopená, tak moje rodina jídlo splachuje do záchodu. To ne, snad to tak snad. My máme jistě zavřený záchody, když podáváme obědy. <laughs> co to znamená chuťově nepochopit? že vy máte pocit, že jste udělal něco výjimečného, ale už je to tak chuťově překomínované. Snažím se dělat něco výjimečného, to ne, co by svět nikdy neviděl, nikdo nikdy neslyšel, nikdo nikdy, to ne, ale tak jako mě to může chutnat. každý je nějaký, víc mu chutná kyselý, víc mu chutná sladký, víc mu chutná opečený, víc mu chutná méně opečený, jako nikdy to špatný není. To žádný při... Z kuchyně prostě jídlo špatný nepustí nikdo. Ať jsem tam nebo nejsem. Jo? Nepustí. A dobrý znamená, že mu to musí chutnat úplně. Mně když manželka koupí kaloty, taky se mi nemusí líbit a ty kaloty za to nemůžou. Jako jo. Dobře, tak teď už jsem k tomu chuťovému nepochopení dospěla přece jenom o něco blíže. Martine, děkuji, že jste byl hostem radiožurnálu, že jste nás nechal nahlédnout do svého umu, do své kuchyně a přeju vám hodně chuťových pochopení a samozřejmě hodně štěstí na olympiádě. Tak já děkuji. Mějte se hezky. Lucie Výborná od mikrofonu, přeje hezký den, ať se vám nezdaří.